You told me there's no need to talk it out, 'cause it's too late to proceed. And slowly I took your words and walked away. No looking back, I won't regret. No, I will find my way. I'm broken, but still I have to say it's alright. V zimní sezóně rozhodně stojí za to navštívit Golf Hotel Moris v Mariánských Lázních. Skvěle si tu zaležujete a odpočinete ve výborně vybaveném wellness centru. God loves a lullaby in a mother's tears in the dead of night, better than a hallelujah sometimes. God loves a drunkard's cry, the soldier's plea not to let him die, better than a hallelujah sometimes. We pour out our miseries, God just hears a melody. Jen pár kroků od hotelu se nachází lyžařský areál Mariánské Lázně, který je vám k dispozici od listopadu až do dubna.
Kromě denního lyžování je pro vás připravené i lyžování večerní. Příroda, sport, relax a luxus. V jakékoliv období se budeme těšit na vaši návštěvu.